Čau, tady Tarik je Michal a Zekir. Čau tě. A vítám vás u 6. dílu naší transport série, to je ta podcast, kde stavíme tady přístav a to dnešní díl budeme dělat, Zekir. Postavíme já maják a Goro most majáko a cestu. Já jinak teďka jsme tady majíko dali za kamion, nebyli jsme si to rozbrali a potom jsme ji trošku upravovali. Tak jo, já si pouštím stopky, máme sobotu 24. června. Teďka je půl 11. dopoledne, před chvilkou jsme točili ten díl Large Vinyl, jsme byli hledat ty Spikes a našli je. Tak jo, stopky běží a já jsem teďka za kamerou přidal tady ty dvě lampy a pak jsem skopil ještě obloh tamhle tu vrstvu toho písku a nahradil s tou pískem. Tak taky pojde, jak to chceš mít. Tak to by se dovolil nějakou tu cestu, tak to. Z těchto bloků, co mám? Víš, jako jsem tady robil, že prostě někde tráva, hej, a tak. Jo. Asi nějak tak, jako to je tu. A ta cesta musí být tři široká, no může být jak jedna rozvětvená, hej, a tak. Prostě hoď kde. Prostě je to náhodě, kde ten bok položíš. Dobře. Aby to nebylo systematické. No potom tu najde jako ten most. Já nevím, ještě jaký styl, buď klasika, jako už máš všade, alebo středověký styl. To ještě se dohodneme. OK. Takže nějako potáť a potom se to zahne. Vstup doma jako bude na tak počkej, tejto tak pokaž, straně. Já si to nějak poznačím. Tak aby ti to končilo někde tu na. Tu jo. Tak to je střed? Ne, je tu střed. Není tu střed. Střed jsou tyhle ty dva ploky. Už je střed. Tak počkej, takže... Takže střed je... To je počím, to je minus 158. A aby tady tu byl někde jako ten střed potom, alebo já si tam, kolik tam je. Tak střed, to je ještě 5-6. Počkej, kolik je tam potom střed. Tak, bože, tu je střed. A tu je střed. 159, jo. 65. Ičko, zetko. 65. Počkej, 65 je tady, takže to je tenhle ten blok. Ne, aby ti to... Chceš to bude nějako... Takhle, tady ten blok je střed. OK, takže... Takže tu, když ta cesta bude široká 3, tak... To bude středový bok v zatáčce. Takže to bude potom jako takto ta cesta. No, prostě to bude 3 a tu 3. A tu 3. Takto. Mhm. OK, tak jo, takže... Zatím máš, nechápám to zbůraš. Vlastně ty bod, ty bočné ještě. Jo, takže teda... To tam máme čo? To máme ten kvarc, takže to bude potom na boku ten... A nemám do toho zakomponovat ještě takovou tu 1.9 cestu. Jak chceš, můžeš. Může tady část toho je, že jo, na tom začátku. Můžeš. Tak, a to bude buď kvarc nebo dřevo, uvidíme jaký styl tam dá. Čeho styl? To z... No toho maslu. Jo. Klasika, nebo větši tu jsou jistotověké také. Stavby, tak ještě uvidíme. Takže... Přemýšlet, co budu dělat cestu. Takže já tu asi robím kruh. V Minecraftě kruh, ano. Dobře jste počuli. A dá se to. A podlahu má jako akorát. Jdu tam Dark Oak a... Jako šachovou celou. Třeba. Musím dávat drevo. Mám. Dám Dark Oak a Jungle. Tak, uvidíme, jak to bude vyzerať. A, vyzerá to zle. Takže, tak. Je trošku malé na to město, co tu je. Zkus uvidíš. Chceš to robit větší. A jedno. Co uděláš větší ještě? Ten kruh toho maja, který jsem mohl nechat, takže... Tak, raz, dva, tři... Raz, dva, tři... Pět...
Nemám odčítané pravidelnost, takže... Já se pozri, či to může být takto veľké. Počkej, dělám cestu. A ještě. A dám to. Ne. Tak. Potom se máš pozrieť na já to. Já přijdu nebo. Tak začal vykopem podlahu. To jsi tak vypadá tu cestu, ty takhle byla dobrý. Kauš? Škáč, kauš. To, no dobrá. Já taky dobrý marák. Co to začalo jedno, nebo to pod mě sedělo na to město? Pořád ty samý shadery ty dva ty. Taky teďka nevím, jestli má nějaký shadery. Nemám. Je tak to... A tady už začne most. Tak. A jaká taky taky dá most? Počkat... Tak. Je. Tak pojď si středověky, alebo... Je to jedno. Je jedno, co postavím. Tak dáme tomu, že jste doveky, když tu je ten štýl, tak tam dáme. OK. Ty ghostu lampy tam asi dáme, to vyzerá dobré. Takže ty lampy, co robíme všade, ty můžou ostať. Ale ta cesta, takže boky by som dal. Asi nějaký od dřeva, ne? A dal by som spruce. Ako je ten kvarc, tak tam by som dal spruce. Ako... Čo mi dáme to, čo ti vyhádžem boky, tak chci to poď brať. Ja počkám ešte. Ja mám pod inventár. Takže ako dáme skla, tak by som tam dal kovla do iný. To je zrazoko dobre, tam ho skúšané. No a... Schody. Nejaké schody, keď sa budú dáme, tak čo ja. To môže byť tieto. A most podlaha. Máš nejaký nápad? Ne. Môže byť z kobostovnu? Třeba. Tak. A ten kobostov tam bude celá podlaha. Nemá to nějak střídat. No, ako chceš. Tak já to udělám celý z kobu. Tak mě pojdeš to na schody skoro. Co na tohto? Já myslím, že to bude takhle jedný úrovně a pak až budou schody. Tak skoro kdyby ty schody robíš tam, tak by to vyzeralo možná lepší. Že tam by se řešilo iba rovno. Tak se ještě těm schodům neběhnu. Tak to je asi jedno, ne? Tak schody budou a to. Tak ok, ne. A toto pojde už iba, to by vlastně obludnější ještě, tak by tam vidíš, že pojde takto. A tu na konci akurát se dá jeden schod. Tam po bokoch ty dřeva, envily a ty lampy potom ti pomůžu. Za ten má jak tam jako vysoko robil ty spodné stěny. Načítaj se, 3. Tak tu dám možno 4, nebo někde těž 3. Pak jsem si buchal do mikrofonu. Slyšel jsem. Tak já, že tady bylo takhle, že nějak tady v té úrovni to udělám. Najlepší spôsob, ako robiť podlahy, kde chcete mať iný vzor. Jo? To je veľmi ľahké. Tak je to určite na podlahu. Ale tak tá technika, prakticky, čo robím? Som točím do kolečka, proste pridávam boky tam, kde sú vyrovné, to je tam iné. A je to. Je to celkom dobré s tým junglom drevom, tým darkom. Protože to jungle drevo s tým veľmi nepoužívam. Tak. Tak.
No a začínal jsem tam akou farbou? Jako prvou jsem tiež mohl tady už pozrieť. Červenou, dobré. Takhle bylo to schody, jo. A, dostal keď skalba. A mám tam má jak dať až do výšky 104 alebo vyššie. Asi 104 jsme se dohodli přece. 104,5, tam je slovo, jako střecha. No tak 104,5, no. Už mám to celkově jedno v podstatě. A tak nevím, kolik vlastně mám dát těch uhlů, takže se jdem pozrieť. Pozrátám si to. Vlastně toto je ale o dvě boky nižší položené, ten druhý maják. Tak jak se dělá tři boky nižší? Tak to do výšky 104, je trošku vyšší. Že ty vlny kolik je 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134,
Že tady bude někdy další. Nebo napadlo? Vlastně. Vlastně. Jo, strávili jsme tady to hodně toho času. Takže 27. Já mám nahraný už 1,98 dňa. Já? Kec. Počkám, že mám vyresetovaný statistiky a tady mám 10 hodin. To je jedno. Tak ty jsi má trošku víc, co mi zdá. Komu? Když tak vezmeš, tak ty vyřehneš v kuse teraz. Dve dny. Dva já, tak by toto postavili za dve dny. Do tuto série máme jako dlouho. Dva roky. Celkom crazy. Jakých 50 hodin máš toto. No. 1, 2, 3, 4. A potom můžu se trošku upravit ten písek. No, a je to tady. Tak jak to udělá, aby mě to dřevo čumělo nahoru? No, pod to blok. Musíš si teď. Post. Tak nemusíš to dávat tak. Teď se daj post už. Na jednou dřevo bloky. Tak nevěděl jsem, že ti lepší, když se dáš, aby to dřevo išlo. Tak. Co ti na to? Tak si už dělám ty bloky, tak. Ať to ještě. Tady. A pak to trupuje. A tu na to konč. Ty já jsem přesně jako hladina, mám takový úplně tyrkysový, to moře v těch šejdrech. To je taková tyrkysová barva. Do těch 104 ten slov? Ještě ne, takže tam bude to skoro to. Jo. To je iba ten, to podstava z té runy. Ok. Je to až tak vysoké, keď si vezmeš. To je jo. Tak a oni mají jaké prvnější? Jestli to máš. Tak to no, až tak vysoké nemusí být. Ať to je celkom výška. Tak takhle stačí. Tak nějakých těch 40, 45 bloků výška to je. Stačí bohatě podle mě. No. Tak. Ještě tak uvidíme. Už víš odpoledne? Ne. Co ne? Nevím. Tak. Jak to třeba pokračuje?
odpověděl. Odpověděl. Možná odpověď je test. Ale je furt Doufám. test. Zajděl žádný pořádný změny, nejsou. No, tak si chcem zahrát, pošikrovat rusáko. To můžeš jít normálním. No, tak to normálno, hněvám grilla. Tak se vyskoumej. No, desiatku asi on tak nevyskoumal za 2 dny. Alebo za pár, za minutu, alebo sekundu. Tak na teste. Hotový. Na T44 už mám 90 tisíc spolu. Takže ještě... No, tak teraz bojte tady na sopky. Cez víkend minulý. Ten koukal jsem, no ale nechtěl jsem hrát. Tak jsem byl nějakých 10 tisíc XP na tom šipnom tanku. Mal jsem z několikých hier asi takovou jednu dobu, když jsem byl 2,5. To tak je strašné, prostě to fakt. Nejhorší osmička, jedna z nejhorších. Asi. Tak fakt, že... Jako, že nejhorší úplně. Toto, alebo... Tigra. Dvojka. Nemám to v tope ještě, nemám to v tope. Je to v tope, bude to v pohodě, bo to dělo je dobré, ale to co čítám je teraz. Ještě 46 tisíc expočí, kolik na to povedal, tak kam to prostě bude možná. A těší se na tigrapa? To je celkom dobré, to je taky tiger jedno, ale to pomalší a zlepším tam cíl. A ten tank potom, to vykáčko, to je tě sranda. Věža z tigra dvojky, 50% pocinka, ale do vlhku tě prostřeluje, jdeš trojka. Na automatiku, to je prostě free damage, ten tank. A oddělo tam, bude z tigra dvojky, to je celkom dobré. Ale potom ten tank za tým se už vyplatí. Myslíš? No, VKBčko. Ale tam je vlastně VKčko. Tak to je. Asi tam je, to VKBčko. Vidíš. Hej, a po VKBčko je to PZ7, to je celkom dobré. Ta cinká hodně. No. V podstatě ze předního hodně nikam neprostřelíš. Přestřelíš. Mantlet. A to je přestavný pancíř, teď to nemusí projít. Gotvi to ze 5 před pár trikrát se sebou ABčko. Tak se je 5. Ale když budeš prostřečkat, tak budeš pík. Tak kolik to má pan Sirtan z GG? Fultangoist, Germany, Heavis, Desart, Pesicevič, KTD model. Tam to má 200 mm. Rovno při děle. Dobře, ale když trefíš dělo, tak... Protože on měl vždycky ty střelují tady ten kamín, víš. Tak keď si blízko, tak to trafíš. A to je 5 dál na celkom dobře spravené. Tak taky to myslíš na ty kovadliny. Dobré, to vyzerá. Budem potom dělat nějaký pilíř, že? A je. Ty máš robiť s cobblestone alebo s stone. Alebo ještě je. Crack Stone Brick, ale to by se tam asi nehodilo velmi. To ne, Stone Brick tady nikdo není, tak abych to nedával. No. Kobová, má Stone. Ok. To vypadá, no, pěkně roste máček. No, aim v Minecraftě ještě mám celkově ty bloky. Se celkom trafím. Tak je to zrovna trošku fast. Ale to je šikmo, keď jdu ty 3, tak se většinou trafí. Když se trafil, jsem zakřikl. Tak taky je hotovo, kovadliny. Co ty na to? Čekaj, zrovna poslední riadu. A poslední riadu. A, víš. Pěkné, ne? Mhm. Káš? No, tak to nevypadá špatně. Jak se potom bude zase tohle podle dřeva? To schodiště, nebo jak to tam plánuješ? Asi. Ještě mi to pomůže, tak až to
A tak. To bude toto. Počkej, dám středu. Není tam středu. Tak, teraz si rovně to schodisko, takže středně. Jako toto. Ještě 5, 5, 5, 5, takže tu je střed. Takže toto už nebudem potřebovat, ani toto, potřebovat toto, toto, nebude toto. Sněchám to, takže nějaké drevo, okolo kterého to pojde. Můžem to dát akáciu. Akácia je v tom první, myslím. Nebo nejde tam, buď je tam akácia. Nevadí, může být rovnaký. Aha. Birč, wood, dáme si to. Ale dám to možno... Dám to 3x3. Ještě je širšie. Alebo 1x1 zas. Tam to 1x1. Nevím, jak to chceš udělat tady. Tak, toto je väčšie asi. Ještě možno širšie. Tak kolik 3x3? Mhm. Jde to? Mhm, pohodlo. Tak střed tam je dobře. Čekaj do této výšky, dobré. Tak, teď mám ještě ty pilíře. A pak mi taky pomůže s těma lampama, ale to už zase bude na příští díl. Jak jsou to povolené command bloky? Co? Command bloky. No, myslím, že jo, počkej, podívám se. Mohl bych zadat command na to, aby to bylo stále deň a nikdy nepršalo. Ale potom, kdy je to zase na stále deň, dá se prepínat, ne? Na noc, či? Z toho automaticky drobně. Box to automaticky. Já jsem to že chceme, no. A kdybychom chtěli například noc, že asi to ani tak. Jako by to vyzeralo, no. Či by se to stalo, či se to automaticky přepoha. Mm-hmm. Necháme to tak. Je to tak? Ne, velmi veľa to dáš četat nás, že tam set time, když to můžu přikázat. No. Tak, ty schody budou to. Já jsem za ten příkaz jde. Rychlovka. No. To robím potom, že to jsme mohli. A ještě to. Ale to dám iba solar maybe. Co tam dáváš teďka střechu? A ne, schodky. A počkej, vlastně to můžeme robit takto. Ne, to mě napadlo. Poslední asi. No, že to potom je tak to. Ty pilíře jsou hotový. OK. Jo, tak. Tak jak to vypadá. A jo, dobře. Tak si mě teraz pod tyto schody, tak to. Tam by to bylo vždy takto, to by se nás ani hladilo, to by mě jako dobré. Takže to by mě dalo takto. Zkus to, aby to tak vyšlo těch 7 minut, že fakt budu muset jít. Na chvilku tak. No na chvilku ne, ne, bylo vlastně 3 čtvrtě hodiny. Taky byl oběd, tak vyjde ti to? Tak nechce zatím dávat ty schody, věš, tak to obratěné pod to. Já tam dávám bloky, ale... Já tam tak dávám bloky. Tak je tam... Tak to schody potom. Ok, tak můžu. Kde jsem to dal, bo jsem tady. Jo. Tak jako to je tu, no. Prostě tak a pod to. Víš, dává takto. Jsem skončil. Tady. Takhle, ne, ten schod. A potom ještě i takto pod to. Jo, ještě takhle. Potom to těž začneme robiť odsvar. Čo, ale som na konci. Daj.
tak, to jsem má. Ale tu choď preč, vykupujem jeho neparo. A co? Zmráčky. Počuješ to? Trošku, nevím, co to je. Staré. Taká dodávka chodí, vykupuju. Také věci staré a tak. Nemá neparohy, baterky. Choď, napadlo. Ještě někde to chybí? Už nie. Ne. Tak to udělal si tady na patro, čo udělal? Na napadlo, keby to nie je z dreva, tak střed by som prebúral a hodil by som tam hlavu a povokal by som do Iron Barry. A je to z dreva, a nevadí. Pejno. Búcha, z monitora. Tam to ešte robím, to oplotenie. No zatiaľ to vyzerá takto, tak... Tak z čeho podlahu to napatře? Asi rovnaká. Tak ještě budu pokládat ty tmavý. No. A pak to asi víc nestihne, že to ukončíme. Tak na tuto roven dám, dávaj to iba takto, tak to tam je potrebné. Vlastně to vyjde. No počkejte ma. To na ně. Dobre, tak tak. Tak ne. A tady tak. To bylo. No to na... Dobre. Dobrý den. Vidíte to. To jsme to zastávali asi po tady. Trošku. Dobrý. To nevadí. A to na bude vlastně, jako jsem to robil tam. Plot, myslím, byl. Jeden plot, takže počkej. Mám. Jo. Teďka glowstone a to sklady. Jsem dal asi 3x3. Jo, počkej, já bych se tady taky. Aby se tam dalo projít, když to bude osklený. Když to bude osklený, tak tady neprojdeš. Počkej, tam to bylo těž osklené. Já mám pocit, že jo. Počkej, pozrieme se. To to asi neuvidím. Mně to tam iba tak na voľno. Jo, tak? OK. A tu, tu tie dve vysoké tie ploty. Ale potom... ale tak môžete nechať tak, lebo potom ten bude celý aj tak vidno. Bude jeden bok chybovať, aby to bolo vidno tie. Ale čo, choď preč tí parohy baterky, no? Nikto mňa zaujíma, choď preč. Železo, no? Tak choď železo tam na ľudské luky pýtať cigáňu. Môžeme to robiť takto. O to tu mne sedí. Vykupujeme meso ľudské, už choď preč. Ty vole, že ho to bavíš. Už choď preč. Ja chodí je. A aj katalizátory, no. Čau. Tak jo, tak. Tak a potom tu na sklo a tu na vlastně, tam jsem to urobil jako, a to robím jiný štýl, to je úplně rovnaké. Každý, když jsem... pokud se ty tak to děláš to ještě tak za kamerou, můžu to ukončit. Co? Tak, to můžu to ukončit a na budoucí to dokončíme. Ok, tak chceš to dělat za kamerou? Tak dáme to na video. Ok. Někdo máme víc toho. Tak takhle, ať je to hezky vidět všechno. Tak jak mi to tady pro dnešek ukončíme, děkujeme za shlednutí, ufám, že se vám video líbilo, pokud tam zapnete ohodnotit. Dáme ještě screen, ne? Můžem. Tak je zapnu shader. Tak dáme screen. No, dneska jsme toho teda stihli celkem dost, zase jsem udělal cestu, most, a taky tady postavil takhle maják. No, máš ten screen? No, počkej, zapínám shader, jsem rozmyšlel, který. Tam načítaj sa i všetko. Tak, poď trošku tu na. No tak a nejak. Dobre, poď si to pošlem.
Okej, a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čus.